Jak už několika představil, jmenuji se Jarda Cechmeister a v Techsoftu mám na starost oblast vysokofrekvenční elektroniky a tím pádem dnešním webinářem na téma multifyzikální simulace mikrovlnných struktur vás budu provázet já. Já s dovolením zazdílím obrazovku a vrhneme se na obsah tohoto webináře. Tak ze začátku se jenom tak letmo krátce představíme nástroje ANSYS HFSS a ANSYS iSpec, které vlastně budeme dneska používat pro ty věci, co budeme dělat, vlastně pro tu simulaci multifyzikální. Pak už se samozřejmě pustíme na samotný průběh simulace, to znamená v první řadě si v programu ANSYS HFSS vytvoříme geometrii, konkrétně to bude filtr typu pásmová propust na vlnohodné bázi. Nadefinujeme mu materiálové parametry a provedeme vlastně úvodní analýzu elektromagnetickou. Data z této elektromagnetické analýzy následně importujeme do programu iSpec, kam si taky skopírujeme geometrii i s materiálovými parametry. Nastavíme si tam okrajové podmínky, nastavíme si mešování a nastavíme si i ten samotný výpočet. V následním kroku si vytvoříme vlastně tu smyčku mezi HFSS a iSpecem pro vytvoření zpětné vazby v té simulaci, jelikož pokud pustíme do struktury elektromagnetickou vlnu, ta struktura se nám nějak zahřeje. Tím, že se nám zahřeje, tak nám se zvýší vlastně ztráty v materiálu a tím pádem se zase o to víc zahřeje ta struktura a tohle bude teda ten náš cíl, tedy tahle smyčka. A nakonec ty získané výsledky vlastně aplikujeme na ten náš filtr a ukážeme si, jaká změna se ukázala v jeho přenosové charakteristice. Tak. Jenom takový jsme krátce teda představili ANSYS HFSS a ANSYS iSpec. Tak ANSYS HFSS je to vlastně High Frequency Structure Simulator a je to nástroj pro návrh a simulaci vysokofrekvenčních elektronických zařízení, jako například jsou antény, nějaké mikrovlnné komponenty, filtry, desky plošných zbojů a tak dále. ANSYS iSpec je nástroj pro simulaci chlazení elektronických komponent. Pomocí CFD řešiče je možné provádět analýzu integrovaných obvodů, desek plošných spojů a jiných elektronických zařízení, co se týče tepla a proudění. Oba tyto programy využívají ANSYS Electronic Desktop grafické rozhraní. V tomto prostředí je možné strukturu tvořit pomocí klasických kezovských operací, následně definovat okrajové podmínky a provést analýzu. Pokud mám již model hotový, nemusím si ho znovu vytvářet v programu ANSYS AEDT. AEDT podporuje širokou škálu formátů pro import a umožňuje také vytvářet obousměrné vazby, jako je vidět tady v pravé části s programem SolidWorks. Pro simulaci je samozřejmě mít třeba objekt nasíťovaný a pro HFSS i iSpec je k dispozici automatické síťování struktur, ale samozřejmě pokud uživatel potřebuje, je možné vytvořit i ručně přesně definované sítě, případně tyto sítě tvořit lokálně. Tak tohle by byl takový krátký úvod. Tady už mám otevřený prostředí ANSYS Electronic Desktop, kde si vytvořím nový projekt. Nějak si ho přejmenuju například webinář Multify 2. Tak. A v tomto projektu si vytvořím nový design HFSS. V první řadě si upravím tedy solution type, protože budeme mít strukturu na bázi vlnovodu, tak přepneme na modál. A tady pomocí modeler a import
si naimportuji připravený step model filtru. Tak, nastavíme si trošku průhlednost, aby jsme se podívali, co je uvnitř té struktury. Je to vlastně filtr, který má svůj střední kmitočet 11 GHz. Je to filtr typu pásmová propust a pracuje na principu tady těch rezonátorů, které jsou umístěny v takovýchhle sekcích uvnitř toho vlnovodu. Ta schránka, ten vlnovod je namodelovaný jako měď a ty rezonátory jsou samozřejmě dielektrické. Aby jsme mohli provádět tu multifyzikální simulaci, tak se musíme samozřejmě ujistit, že jsou u těch materiálů definované jak elektromagnetické, tak i termální parametry. To teďka provedeme v rámci přiřazování těch materiálů k jednotlivým objektům. Takže pravým tlačítkem dám tady assign materiál a ta vnitřní výplň bude vzduchová. Takže si najdu materiál R a podívám se na jeho parametry. Momentálně tady mám zakliknuté, jelikož jsem HFSS pouze ty elektromagnetické, takže já si tady rozkliknu All Properties a podíváme se, že vlastně termál parametry jsou taky zadefinované, takže tady je to v pořádku. Dále přiřadíme té schránce materiál, samozřejmě měď, jak už jsem zmiňoval. Opět se můžeme podívat, jestli jsou definované termální parametry. Je to tady v pořádku. Ale další věc je, že my budeme sledovat vlastně nějakou závislost elektromagnetických parametrů na teplotě toho materiálu. Takže si tady zobrazíme kolonku Thermal Modifier a to, co nám bude, je tady vodivost, kterou já si tady můžu zadefinovat jako závislou na teplotě. Mám tady předpřipravenou podmínku, kterou se ta teplota bude, ta vodivost bude řídit v závislosti na teplotě. Tady je, pokud teplota je rovná nebo menší než 20 stupňů, tak vlastně ten násobitel bude jednička. Pokud překročíme 20 stupňů, tak násobitel se bude řídit tady touhle funkcí. Tak a v poslední řadě přidáme materiál rezonátorům. Rezonátory jsou definovány z materiálu Duroid 6010 s permitivitou 10,2. Podíváme se na termální parametry a vidíme, že ty tady chybí. To znamená, že si je teďka budeme muset tam ručně doplnit. A tak, jak u té mědi, tak i tady budeme uvažovat nějakou závislost na teplotě a ty parametry, které my budeme definovat jako teplotně závislé, budou relativní permitivita a dielektrický ztrátový činitel. Takže opět tady zadám moje podmínky. A tím máme zadefinované materiály pro všechny objekty. Dále je třeba zadefinovat nějaké buzení té naší struktury. Takže já na tyhle plochy zadefinuju vlnové porty. Označím si tu přední plochu. Dám assign excitation a nadefinujeme tam v kruhu podmínku vlnový port.
To samé uděláme na té druhé straně. A když mám teďka nastavené vlnové porty, tak co by mě ještě tak mohlo čekat, je nastavení samotné simulace. Si teda ještě předtím tady přejmenuji ten design, aby jsme se potom v tom vyznali. Mám tam třeba EM jako elektromagnetická simulace. A vytvoříme si nový solution setup. Jak jsem říkal, tak střed pracovního pásma je 11 GHz. Počet běhů dáme 30, to určitě bude míň. Setup jmenujeme třeba taky jako EM01. A teďka mě to vyzve pro to, abych nadefinoval frekvenční sweep. Tak ten by měl bohatě stačit od 10 do 12 GHz. A ten krok může být trošku hrubší, třeba 201 bodů. Analýzu máme nastavenou. A já už ji teďka spustím. Ještě si můžeme zkontrolovat tady přes Validate Check, jestli je všechno správně nastavené. Tady na nás nic nekřičí, takže můžeme dát Analyze. Tak vlastně v mezičase, co se nám simuluje ta elektromagnetická analýza, tak já vytvořím nový design, tentokrát iSpec. Zase si to přejmenujeme, například Thermal. A kopírujeme si tam vlastně tu naši strukturu. A co má tohle za výhodu? Tak to, že skopírovali jsme jak teda strukturu, tak i samozřejmě materiálové parametry, které se na tu strukturu vážou. To znamená, že tady máme ten vzduch, měď a ten duroid. iSpecu se automaticky kolem struktury tvoří tady ten region, je to vlastně vzduch, ve kterém bude probíhat ta analýza. A protože my budeme zahrnovat i gravitaci, tak ten region si potřebujeme zvětšit v kladném směru osy Z, tak aby mělo kam vlastně unikat to teplo. Ten region je teďka nadefinovaný jako nějaký procentuální odskok od vlastně vnějších rozměrů té struktury. A já si ten rozměr kladný Z-ový přenastavím na absolutní offset. To znamená, že kolik tam zadám, tolik tam bude milimetrů. A dáme si tam třeba 100, ať je tam větší prostor. Aby nám to teplo zároveň mělo kudy unikat, tak musíme na vlastně plochách toho regionu nastavit takovou okrajovou podmínku. Znamená, že já si vyberu jednu z ploch a potom pomocí Extended Selection All Object Faces vyberu všechny plochy toho regionu a nastavím tomu termál jako krajovou podmínku opening free. Tak jak jsme nastavili okrajovou podmínku tomu regionu, tak nastavíme i okrajovou podmínku té naší struktuře, že já ji celou označím a dáme assign thermal EM losses a v tento moment si to navážeme na ten náš design HFSS. My máme název toho designu a taky ten setup pro tu analýzu. Kontrolujeme si, že to budeme mít na tom Quintouchu 11 GHz, protože jiný vlastně tam v té analýze není k dispozici takto. Tak tím máme nastavené krajové podmínky. Teď si můžeme nastavit vlastně síťování, to jenom tak pro ukázku, dáme tady medium fine síťování
A necháme si vygenerovat síť. Během toho, co se nám generuje síť, tak si zkontrolujeme, jestli máme solution type, tak jaký potřebujeme, takže steady state, a budeme řešit jak teplotu, tak proudění. A dále se podíváme na nastavení toho designu. Tady si můžeme nastavit okolní teplotu, která je teda 20 stupňů, to nám vyhovuje. A tady se nastavuje směr toho gravitačního vektoru. To znamená, že je to v ose Z a je to teda ten záporný směr, to znamená, že to bude z vrchu dolů. Tak, dopočítala se nám ta síť, tak se na ní můžeme podívat. Je, tak je to hustěji nasíťované uvnitř toho filtru oproti tomu, co je vně. Samozřejmě s tou sítí by si to chtělo asi více vyhrát, ale tady je to jenom tak pro tu dnešní ukázku. A můžeme nastavit solution setup. Nazveme si ho třeba Thermal 01. A nezapomeneme zahrnout gravitaci. Trošku si jemněji nastavíme tady konvergenční kritérium a ostatní parametry by mohly být tak, jak jsou. Tak, teď si ještě před tou naší analýzou nastavíme vlastně thermal monitory, kde budeme sledovat teplotu. Já si jeden nastavím tady nahoře toho regionu. Který bude sledovat jak rychlost, tak teplotu. Další si nastavíme uvnitř toho filtru na vlastně té mědi. Nazveme ho třeba copper. A ještě si nadefinujeme pro každý ten rezonátor monitor. Tak, tím bychom měli mít všechno nastavené, potřebné pro simulaci. Si samozřejmě se můžeme provést check, všechno je v pořádku. Tak simulaci spustíme. Mezitím nám doběhla simulace v tom HFSS. Takže se můžeme podívat, jak vlastně vypadá charakteristika toho filtru. Ukážeme si S1.1 a S2.1. Takže vidíme typický průběh pro filtr typu pásmová propust. Tak mezi tím, co nám běží ta termální analýza, tak já si udělám kopii toho HFSS designu. Přejmenujeme ho na 03EM feedback. A tohle je HFSS design, který budeme používat vlastně v té smyčce. A co my tady musíme provést za úpravu je to, že si teda přejmenujeme ten solution type, aby jsme to náhodou nepopletli. A tady v záložce HFSS set object temperature si nastavíme jako strukturu teplotně závislou a umožníme feedback.
Stejným způsobem si skopírujeme i ten Icepack projekt. A uvnitř tohoto projektu je třeba samozřejmě u toho linku na ohledně těch elektromagnetických ztrát, tak to navázat na ten náš nový HFS design 03. Znamená, že tady zvolím 03 feedback a ten solution setup se mi tam automaticky už nastavil, protože tam jediný možný vlastně. Tady si opět přejmenujeme Thermal na feedback. A co je důležité, tak přidáme two-way coupling. Pro dnešní ukázku nám bude stačit provést tady dvě vlastně otáčky té smyčky. A tímhle je vlastně nastavená ta zpětnovazební analýza mezi HFSS a Icepackem. Takže teď už by mě jenom stačilo tady dát analyze a automaticky se spočítá analýza HFSS. Následně na základě zjištěných elektromagnetických ztrát se spočítá termální analýza v Icepacku. Teploty se nahrají zpátky do HFSS. Znovu se spočítá analýza s upravenými materiálovými parametry podle teplot a opět ty ztráty jdou do Icepacku, kde se opět spočítá ta termální analýza. Mezitím nám doběhla termální analýza tady v tom designu 02. Takže my se můžeme podívat, jestli nám to konvergovalo a hlavně, jaké teploty tam, jakých teplot to dosahovalo, ta naše struktura. Je tady vidíme nějaké oteplení, tohle rezonátor 2, rezonátor 3, rezonátor 1, rezonátor 4 a ta měděná schránka. Jak jsem tedy říkal, tak tu analýzu zpětnovazební už máme nadefinovanou a stačí ji spustit, ale vzhledem k tomu, že už tam jsou dvě otáčky nebo dvě simulace, jak v tom HFSS, tak v tom Icepacku, tak už bychom se asi nevešli do časového rozpětí tohoto webináře. Takže já jsem samozřejmě připravil už hotovou analýzu. Tady už je ta analýza tady proběhla. Když se podíváme do results, tak je tady vidět, že po tom, co doběhne analýza v té první vlastně otáčce, tak následuje skok toho rezidua a tady probíhá ta druhá analýza. Když se podíváme na thermal monitor, tak je vidět, že jsou tam rozdíly v teplotě mezi tou první a druhou analýzou. Je tam asi zhruba 1 stupeň rozdíl. No já vlastně v tento moment vím, jaké jsou teploty na těch mých rezonátorech a na té měděné schránce. Takže já jsem potom tady vytvořil už finální HFSS projekt, kde jsem tady ručně tady v set object temperature nastavil ty výsledky analýzy.
pro jednotlivé objekty. A tu analýzu jsem následně nechal samozřejmě provést. A tady už jsou vlastně srovnané ty výsledky, jak pro ten chladný filtr, jak jsem ho nazval, to je ta modrá a oranžová křivka, tak i pro filtr, který má teplotu tak jak jsme si zjistili během té naší multifyzikální analýzy. Je teda vidět, že došlo k hlavně posunu té charakteristiky. Majoritní vliv na to bude mít samozřejmě změna permitivity v závislosti na teplotě u těch rezonátorů. A tady v tomhle příkladě teda ten posun byl nějakých asi 50 MHz. Je teda na tom podotknout, že tohle je jenom taková ukázková úloha a samozřejmě ty teplotní závislosti jsem si nadefinoval tak, aby tam jako nějaká změna byla. Takže tady úplně zatím hledat nějaký reálný podtext asi nejde. No a já jsem se tímhle dostal vlastně na konec té ukázky. Takže já vám děkuji za pozornost. Děkujeme za prezentaci. Kdyby vás cokoliv napadlo i po semináři, nebojte se nás určitě kontaktovat individuálně. Ještě jednou děkuju a brzy naslyšenou a s některými velice brzo naviděnou.